Oproti předchozímu roku se ceny vodného a stočného nejvíc zvedly v Ústí nad Orlicí. Nově domácnosti za tyto komodity zaplatí 90 korun a 87 haléřů za metr krychlový, což je v porovnání s předchozím rokem o 11,2% více. Městská společnost jako důvod zdražování uvádí zejména výrazný nárůst ceny elektrické energie, která ovlivňuje především náklady na čištění odpadních vod. Ceny se zvedly také v České Třebové, a to o 7%. Metr krychlový tak nově stojí 78 korun a 87 haléřů. Nejvíc za vodné a stočné zaplatíte v Lanškrouně a Letohradu, a to 93 korun a 28 haléřů za metr krychlový. Soukromá vodárenská společnost v těchto městech zvedla ceny oproti roku 2021 o 5,6%. Z okolních měst zdražoval například i Žamberk, a to o 5,8%. V rámci námi porovnávaných měst je zde cena za metr krychlový i po navýšení nejnižší, a to 60 korun a 50 haléřů. Zdražování se ale nedotklo Litomyšle, Svitav či Rychnova nad Kněžnou, kde cena pro rok 2022 zůstává stejná jako v tom loňském.